tenhle divočák tolik toužil po vzdělání, ale každopádně se postaral o mimořádný zážitek z výuky. Kamarádka jako to spozorovala první před náma v lavici a ona teda řekla prase, všichni se nahrnuli k oknu a prostě všichni se začali smát. Ve třídě jsme se koukali jenom z okna, jak to dopadne. Běhal po školní zahradě, snažil se utíct a nakonec přeskočil zeď. Na rozdíl od filmového divočáka neutíkal před myslivci, ale před strážníky. Pikantní na tom je, že ti nebohého čuníka s jeho dvěma kamarády nejprve vyhnali z mateřské školy. Prosata se nacházeli v zadní části objektu mateřské školy. Po příchodu jsme se pokusili je nahnat jako směrem do volné přírody. Při tom zahánění jsme vlastně použili tomfu. Já jsem tam koukal, jsou tam ještě kapku štětiny. Dva divočáci, kterým stačila návštěva školky, evidentně udělali dobře, když se vrátili zpátky do lesa. Třetí se ale nehodlal vzdát a plavným skokem utekl do místní pekárny. Tam už se ho podařilo zavřít v jedné z místností. Jeho výlet dobře nedopadl. Zraněné zvíře totiž museli utratit při volání myslivci. Jestli bude se šípkovou nebo se zelím, se ale zatím ještě neví. Jindřich Kodíček a Silvie Škábová, Televize Nova.